Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ. Takže, v shopu se objevilo 5 pědáčko, jak šli dám tady tu scénu, to je správná scéna. V shopu se objevilo 5 pědáčko za 5 klíčko, což je myslím celkem asi jako v pohodě bundle na 9. Je tam spoustu věcí v tom, je tam Golden Carp Camouflage, koukám, že to je trošku buglý. Je tam kamo, avatar, nějaký pětinásobky, srandy k tomu. K 5-5-áčku, je to atypický hybridní národ, nevím proč, na PC vodku je 5-5-áčko, nepletuli se Němec, ale je teda hybridního národa, je to, dá se říct, T-54, jsou tam malinký změny, ty tanky jsou velmi podobný. V podstatě platí, že pokud vám seděla T5-4 klasická z Tech 3, tak 5-5-áčko je prostě jenom trošičku v určitých ohledech jiný, nějaký charakteristiky děla tam jsou jiný, maličko pancíř je jiný. Já si přesně ty věci, ty rozdíly nepamatuju, ale principiálně se ty tanky hrajou úplně stejně. Takže pokud vás bavila T5-4, šla vám a dobře se vám s ní hrálo, tak s 5-5-áčkem určitě neuděláte chybu. Má to DPM-ko, má to skoro 3K DPM-ko, 6,3 reload na 310, to je velmi příjemný, silný hečka, 270 hity, což není za stolik, AP nemůže být občas problém a 5 stupňů deprese je problém. Považuji 5 stupňů deprese za takovou jako hraniční hodnotu, kdy je tank hratelný a kdy potom už ne. Mám na něm i narozeniny, takže si dáme nějaký naživo zahraný hry a uvidíme, jak se bude dařit, snad nebudu mít úplně trash gamesky. Ať trošku taky ukážu ten stroj v co nejhezčí kráse. Tak. Dobré, takže 10 je matchmaking, 200 je sedmice, není úplně příjemný, ale zahrál bych pravou. A my 2 metka, oni mají 1 metko, já asi budu hrát růžek s tím petnem. Teď se tam možná budu trošku straglovat s tou depresí, ale uvidíme, co z té bitvy vyvrbí. Tak tam 30, asi svítím. Já nechám toho pet nahrát prvního. OK, takže kým pítám, nevím, to byl fakt malej roll, bylo za 300. To hodně málo. Tak já půjdu někam sem. Stovky jsou tamhle dole. Nevím, co dělat. Asi můžeme tu třícu teďka přejet. Zajímavý, že jim svítily v podstatě 3 tanky jenom. Ty 2 S-tovky a ta tříca. A nemáme absolutně žádný tušení, kde je zbytek týmu. Okay, tam je ta Horina, tak tam je dala, ale dala mi málo, tak to bylo možná nějaký Hčko. Tak Horina minus, teda tříca minus, stará bohužel. Stará no. Mně se ten matchmaking od začátku nelíbil, protože mají buď tvrdý tanky, nebo tanky s hrozně velkou alfou. Naše tanky stojí a ztratili všechny HPčka, to co je za tohle? Jak může ta stovka ztratit 2300 HPek a nedát nic zpátky, až teďka dal ránu týpek? Tam je Varna. Tohle proxy spot, bohužel. On jde na mě? Nebo nejde na mě? Jde na tu kadiboudu? Najde sem, tak to je v prdeli tohle. Tohle byl huge bounce. Nice. Fuh, no, tak tady jsem měl být mrtvý, ale nejsem. Tak to jsem teď mrtvý. Nejsem! Ježíš, ta hra chce, abych měl dobrý bitvy na videjko, to je nádhera. Tak, rána.
Johorino už nějak domlátí snad kluci, 1, 2, 3, 4, nesvítím jeden tank. Tak, tady ránu. Opatrně pomaličku, polehoučku to pílovat, ještě mají někde tu stáru. Ale mají stáru. Stára vystřelila. Mě nezramuje, ne? Zas to. Ubereme ani hápku tím ramem, krása. Tak. Zbývá ta IS-7 a ty dvě S-stovky. No, mám 3 killy, 2900. Čus Gregi, usap. To chce zahrát opatrně. To může být pěkná hra. No to neprodat, hele, sedmice na ránu. To jak je absolutně neřeší. Nice, 5 kilů, že by půlovka. Já nechám jet první náš tým. Nech je mi celkem jedno, jestli umřou. Je tamhle vzadu, tak dobrý. 5 killů. Pěkná hra na damage. Jako low tier v neúplně příznivém matchmakingu. To je celkem pěkná ukázka. Bude M-ko. Nebude to M-ko, ale je to Nicholsonova medaile. Hej, to je myslím první Nicholsonovka na tomhle účtu. Nazdár! To je strašně těžká medaile, protože musíte s metkem dát 4 killy vo 4 killy, ale vo vyšší tier, takže z 9 zabíjí 4 desítky. A to se nepovede úplně vždycky. Tak to je nádhera, to je krása. To M-ko by tomu složilo víc. A i ta půlovka. Ty imagine, kdybych měl ten 6. kill a byla by tam ještě ta zlatá půlovka a to zlatý M-ko. No nevadí. Mám vůbec nějakého Nicholsona? Ne, je to první Nicholsonovka za 15k bitev. No, tak to potěší. Mám ještě jednu. Zajímavý stát, jen nazar Snapečku. Snapeček na mě strašně křičí, chce se mazlit. Tady na mě furt řve. Dodělám videjko a půjdem se mazlit. Tak, další desítky, škoda, že to není nějaký osmičkový MM, ale to nevadí. Tak, Slovák chat, Brejnek. Vystřelila, dobrý. Hele ho, ty vole. To mi přijeli hápka. Že to jsou hápka. To chci. No to dělá velmi přesný, je to prostě... Je to prostě devítkový ruský metko, sice to není ruský metko, ale je to prostě ruský metko, že jo. Já nevím, proč je to hybridní národ. Ale... Hraje se s tím 5-5-áčkem hrozně hezky. Jsem s farmem, no. Jdu mi hezkou hru. Jako s adrenalinem to DPMko tam fakt je, defaultně 3000, s adrenalinem to bude 3-3, 3-4 třeba. Už je hezký. Chudák, nemohl absolutně vůbec nic, týpek. Tak.
Mám silný hatch, mám 420 hatchka. Tak když nemá vložku, tak si nabídnu. Když ho nezabijete, tak já se taky nabídnu. TVPčko skope strašným způsobem tu stáru. Ještě rána damage a... Dělej. Nice. No 3 killy, byl tam nějaký damage. 5 vyáčka je dobrý tank. Jestli máte volný 5 kill čo, máte rádi metka, máte rádi devítky, což je by the way úplně skvělej tier. Devítky jsou superový tier. Tak fakt můžu 5PAčko za to 5čento doporučit, je to fajn tankos. Jak těma statama se nenechte zmást, já jsem ten stroj hrál v bot matchmakingu z určitý části, třeba takových 60 bitev. Takže ty čísla jako neodpovídají úplně reálu, v odeštěce si třeba 5 kilo. Myslím si, že jako unikum hráč by neměl mít nějak velký problém dát s tím 5PAčkem 3000 na bitvu průměr. Je to fakt kladivo, jeden z těch lepších devítkových těch kolektorů, z prémiáků. Nevím, jestli je lepší než tříca, přece tříca jsou to úplně jiný tanky, ale můžu rozhodně doporučit. A hlavně skrze to, že má to 5PAčko i celkem slušný armor, tak i třeba pro ne tak úplně zkušen hráče, nebo pro ne tak dobrý hráče, to 5PAčko dokáže být jako mnohem hratelnější než právě tříca. Takže tak, 5PAčko doporučuji koupit, jestli vás ten stroj zaujal. A to je asi všechno. Takže moc krát děkuji, že jste koukali na videjko a my na streamu ještě pokračujeme. Já se zatím mějte a případně u nějakého dalšího videjka. Zatím čus. Touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Are Your Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem CHCIBLACKEDICI.